Na první pohled byli dokonalý pár. On byl uznávaný šéfkuchař, ona psala romantické příběhy. Nikdo netušil, že jejich příběh brzy skončí. Dnes se podíváme na případ, který dodnes vyvolává otázky. Byla Nancy chladnokrevnou vražedkyní, nebo byla proti ní vytvořena jen silná mozaika nepřímých důkazů? Nancy se narodila 16. června 1950 v texaském městě Wichita Falls do rodiny dvou právníků, což ji i jejím 3 sourozencům poskytlo stabilní zázemí a důraz na vzdělání. O jejím dětství se ví veřejně jen málo, protože o něm nikdy příliš nemluvila a ani média se mu po její kauze podrobně nevěnovala. Po střední škole vystudovala ekonomii na univerzitě v Houstonu. Na začátku 90. let se přestěhovala do Oregonu. Přestože už měla vysokoškolské vzdělání, rozhodla se studovat gastronomii na kulinářské škole v Portlandu. Právě tam poznala instruktora vaření Daniela Brophyho, který byl mezi studenty velmi oblíbený. Daniel Craig Brophy se narodil 27. června 1954 v severní Dakotě v USA. Gastronomii se věnoval prakticky celý profesionální život a měl za sebou víc než 30 let zkušeností v oboru. Od roku 2006 působil jako hlavní instruktor na Oregonském kulinářském institutu v Portlandu, kde učil budoucí kuchaře. Podle studentů byl přísný, ale spravedlivý učitel. Měl suchý smysl pro humor a dokázal své studenty motivovat. Často je brával na sběr hub nebo na lov škeblí, protože věřil, že dobrý kuchař musí rozumět surovinám od jejich původu. Kromě vaření miloval zahradničení, pěstování vlastní zeleniny, práci s lokálními surovinami a výuku mladých kuchařů. Daniel a Nancy se vzali v roce 1999. Jejich manželství nebylo založené na velkých gestech nebo na pohádkové romantice, ale spíš na dlouholetém poutu, zvyku a vzájemné oddanosti. Během téměř 20 let spolu prošli různými obdobími. Od prvních let plných nadějí a plánů až po roky, kdy se jejich život stal klidnější a předvídatelnější. Společné děti nikdy neměli. Přesto Nancy nebyla v jejich rodině úplně sama. Daniel měl syna z předchozího vztahu, Nathaniela, který byl součástí jejich života, i když jejich vztah nebyl vždy jednoduchý. Nancy se snažila najít své místo nejen jako Danielova manželka, ale také jako žena, která chtěla vytvořit vlastní rodinu a zanechat po sobě něco významného. Už od mládí snila Nancy o tom, že se stane úspěšnou spisovatelkou. Milovala příběhy plné emocí, tajemství, nečekaných zvratů a komplikovaných vztahů. Nejvíce jí přitahovaly romantické napínavé romány, ve kterých hlavní hrdinky procházely těžkými zkouškami, ale nakonec dokázaly najít vlastní sílu. Protože se jí nepodařilo získat velkého nakladatele, rozhodla se své knihy vydávat sama. Věřila, že pokud budou její příběhy dostatečně silné, čtenáři si k nim cestu najdou. Psala pod vlastním jménem a postupně vytvořila několik sérií romantických knih, mezi které například patřily Špatný manžel, Špatný milenec nebo Špatný bratr. Ve svých knihách se často vracela k tématu zakázané lásky, zrady, rodinných tajemství a hledání vlastní identity. Její příběhy byly plné silných žen, charismatických mužů a vztahů, které nikdy nebyly jednoduché. Právě tyto prvky považovala za nejzajímavější část lidského života. Ve své autorské biografii Nancy napsala, že ji fascinují příběhy o silných ženách, pohledných mužích a složitých rodinách. Tvrdila, že nejzajímavější postavy nejsou dokonalé,
Ale lidé, kteří dělají chyby, něco skrývají a snaží se najít cestu zpět. Navzdory své vytrvalosti se Nancy nikdy nestala známou autorkou. Její knihy měly jen omezený kruh čtenářů a finančně jí psaní téměř nic nepřinášelo. Pro většinu lidí zůstala neznámou spisovatelkou, která si sama vydávala své příběhy a doufala, že jednoho dne přijde velký úspěch. Psaní pro ní však nebylo jen způsobem, jak vydělat peníze. Bylo to místo, kam mohla utéct před každodenním životem. Prostřednictvím svých hrdinek mohla prožívat dobrodružství, vášeň i dramata, která jí v reálném životě možná chyběla. Její knihy byly odrazem jejích vlastních představ o lásce, rodině a druhých šancích. Ti, kteří Nancy znali, ji popisovali jako ženu s velkou fantazií, která toužila po uznání. Přestože nikdy nedosáhla literární slávy, nikdy nepřestala věřit, že její příběhy mají hodnotu. Každý nový román pro ní znamenal další pokus dokázat, že její hlas stojí za to slyšet. V roce 2011 zveřejnila na blogu článek Jak zabít svého manžela. Nebyl to návod v doslovném smyslu, ale spíš úvaha, určená spisovatelům detektivek o motivech vražd a o tom, proč by vrah neměl používat například střelnou zbraň. Nancy a Daniel navenek působili jako spokojený pár. Ve skutečnosti ale měli dlouhodobé finanční potíže. Nancy pomalu ztrácela trpělivost. Každý další den jí připadal jako opakování toho předchozího. Zatímco Daniel byl spokojený s klidným životem, ona měla pocit, že se dusí. Chtěla změnu, dobrodružství a nový začátek, ale místo toho jí tížily dluhy a nenaplněné sny. Postupem času se mezi nimi vytvořila propast, kterou už nedokázali překlenout. Hádky byly častější a Nancy stále častěji přemýšlela, jak by její život vypadal, kdyby byla sama. Navenek však dál hrály roli spokojených manželů, takže jejich okolí nemělo nejmenší tušení, co se za zavřenými dveřmi skutečně odehrává. Jenže jejich problémy nekončily jen u rozdílných představ o životě. Finanční situace se dál zhoršovala a tlak, kterému čelili, sílil. Nancy se snažila prorazit jako spisovatelka romantických detektivek, ale příjmy z knih zdaleka nestačily na pokrytí jejich výdajů. Dluhy narůstaly a budoucnost nevypadala vůbec růžově. Přesto se Daniel snažil zachovat klid. Pracoval jako šéfkuchař a byl mezi kolegy oblíbený. Vedl obyčejný život a věřil, že se jim časem podaří dostat z nejhoršího. Nancy však stále častěji mluvila o tom, že potřebuje změnu. Toužila cestovat, poznávat nová místa a začít znovu. Daniel o takový život nestál. Rozdílné sny postupně přerostly v odcizení. To, co kdysi spojovalo dva zamilované lidi, se pomalu vytrácelo. Navenek působili jako harmonický pár, ale za zavřenými dveřmi se jejich manželství rozpadalo. Pak přišlo ráno 2. června 2018. Daniel dorazil do Oregonského kulinářského institutu, kde pracoval jako instruktor vaření. Krátce po příchodu do budovy zazněly 2 výstřely. Když na místo dorazili záchranáři, našli Daniela ležet na zemi. Utrpěl 2 střelná zranění a i přes rychlou pomoc svým zraněním podlehl. Vyšetřovatelé zpočátku nevěděli, s čím mají co do činění. Nechyběly peníze ani osobní věci a nic nenasvědčovalo tomu, že by šlo o loupež. Začali proto zkoumat Danielův osobní život, pracovní vztahy i možné motivy, které by mohly vést k jeho vraždě. O 3 dny později
zveřejnila Nancy na Facebooku emotivní příspěvek, ve kterém popsala bolest ze ztráty svého manžela. Mnozí jí vyjadřovali soustrast. Policie ale mezi tím skládala dohromady střípky případů a postupně začínala zjišťovat, že okolnosti Danielovy smrti nejsou zdaleka tak jednoduché, jak se na první pohled zdálo. Vyšetřovatelé se zaměřili na každý detail Danielova života. Mluvili s jeho kolegy, přáteli i rodinou. Čím víc informací získávali, tím jasnější bylo, že Daniel neměl žádné známé nepřátele. Byl popisován jako klidný, přátelský člověk, který se konfliktům spíše vyhýbal. To jen prohlubovalo otázku, kdo měl důvod ho zabít. Klíčovým bodem vyšetřování se staly bezpečnostní kamery v okolí školy. Na záběrech se objevilo vozidlo, které se v době vraždy pohybovalo poblíž místa činu. Policisté začali zjišťovat, komu patří a zda by mohlo souviset s vraždou. Zároveň prověřovali finanční situaci manželů. Ukázalo se, že jejich dluhy byly mnohem vyšší, než si většina lidí uvědomovala. Vyšetřovatelé také zjistili, že po Danielově smrti mohla Nancy získat značné peníze z několika životních pojistek. Samotná pojistka sice nikoho neusvědčuje, ale v kombinaci s dalšími okolnostmi začala vytvářet možný motiv. Další překvapení přišlo při analýze nákupů, které Nancy v předchozích měsících uskutečnila. Policie zjistila, že si pořídila součástku ke zbrani, takzvanou hlaveň typu Ghost Gun. Přestože později tvrdila, že ji koupila jen kvůli studiu při psaní knih, vyšetřovatelé tomuto vysvětlení příliš nevěřili. Pak přišel okamžik, který přitáhl pozornost médií po celém světě. Policie narazila na blogový příspěvek z roku 2011 s názvem Jak zabít manžela. Text sice vznikl jako úvaha pro autory detektivek, ale po Danielově smrti působil znepokojivě. Nancy v něm mimo jiné rozebírala možné motivy vraždy i to, proč by pachatel neměl používat určité typy zbraní. Samotný článek samozřejmě nebyl důkazem viny. Pro vyšetřovatele však představoval další dílek skládačky, která začínala dávat smysl. Po měsících shromažďování důkazů se rozhodli přistoupit k zásadnímu kroku. V září roku 2018 byla Nancy zatčena a obviněna z vraždy svého manžela. Ona sama od začátku tvrdila, že je nevinná a že policie celý případ postavila pouze na nepřímých důkazech. Skutečný boj ale teprve začínal. Rozhodnout měl až soud. Soudní proces začal až o několik let později. Během té doby obě strany pečlivě připravovaly své argumenty. Prokuratura tvrdila, že jednotlivé důkazy sice samy o sobě nemusí být rozhodující, dohromady ale vytvářejí ucelený obraz událostí. Porotě byly předloženy záznamy z bezpečnostních kamer, které podle obžaloby zachycovaly Nancy v blízkosti kulinářského institutu v době vraždy. Vyšetřovatelé také podrobně popsali její pohyb toho rána a snažili se ukázat, že její výpověď neodpovídá všem dostupným důkazům. Porotě byly předloženy záznamy z bezpečnostních kamer, které podle obžaloby zachycovaly Nancy v blízkosti kulinářského institutu v době vraždy. Vyšetřovatelé také podrobně popsali její pohyb toho rána a snažili se ukázat, že její výpověď neodpovídá všem dostupným důkazům. Obžaloba se opírala také o digitální stopy a záznamy o nákupech částí střelné zbraně. Tvrdila, že Nancy podnikla několik kroků, které podle ní směřovaly k pečlivému naplánování vraždy. Připomněla i vysokou hodnotu životních pojistek, z nichž měla po smrti svého manžela získat značnou finanční částku.
Obhajoba naopak namítala, že celý případ stojí pouze na nepřímých důkazech. Zdůrazňovala, že se nikdy nenašla vražedná zbraň, žádný přímý svědek ani forenzní důkaz, který by Nancy jednoznačně spojoval se střelbou. Podle jejích právníků policie vytvořila příběh, který sice působil přesvědčivě, ale nebyl podložen nezpochybnitelnými fakty. Velkou pozornost během procesu vzbudila i samotná Nancy, která se rozhodla vypovídat před porotou. Opakovaně trvala na tom, že svého manžela milovala a nikdy by mu neublížila. Nákup součástí zbraně vysvětlovala tím, že chtěla získat zkušenosti pro psaní svých knih. Prokuratura však její vysvětlení označila za nevěrohodné. Po několika týdnech výpovědí svědků, expertů i samotné obžalované nastal okamžik, na který čekali všichni přítomní. Porota se odebrala k poradě. Otázka byla jediná. Podařilo se obžalobě prokázat vinu nade vší rozumnou pochybnost? Napětí trvalo několik hodin. Když se porotci vrátili do soudní síně, bylo jasné, že za okamžik padne verdikt, který uzavře jeden z nejsledovanějších případů posledních let. Atmosféra byla napjatá a v místnosti by se dalo doslova krájet ticho. Nancy seděla vedle svých obhájců a bez větších emocí čekala na rozhodnutí. Předseda poroty se postavil a přečetl verdikt. Vina. Nancy byla uznána vinou z vraždy 2. stupně svého manžela Daniela. Rozsudek znamenal konec případu, který po dlouhé měsíce zaměstnával média i veřejnost. Prokuratura označila verdikt za důkaz, že pečlivě shromážděné nepřímé důkazy mohou být stejně přesvědčivé jako přímé svědectví. Obhajoba naopak trvala na tom, že Nancy byla odsouzena bez jediného přímého důkazu, který by ji spojoval se samotnou střelbou. O několik týdnů později přišel na řadu trest. Soudce zdůraznil závažnost činu i dopad, který měl na rodinu oběti. Nancy byla odsouzena k doživotnímu trestu odnětí svobody s možností požádat o podmíněné propuštění až po odvykání stanoveného minimálního. Ani po vynesení rozsudku však Nancy svou vinu nepřiznala. Stále tvrdila, že Daniela nezabila a že se stala obětí špatně vyhodnocených důkazů. Její právní tým se následně pokusil rozsudek napadnout odvoláním, avšak verdikt zůstal v platnosti. Případ Nancy dodnes vyvolává diskuze. Někteří lidé věří, že soubor nepřímých důkazů jasně ukazoval na její vinu. Jiní upozorňují na to, že se nikdy nenašla vražedná zbraň ani přímý důkaz, který by ji s činem jednoznačně spojoval. Jedno je ale jisté. Příběh spisovatelky, která napsala esej s názvem Jak zabít manžela a o několik let později stanula před soudem za vraždu vlastního manžela, se navždy zapsal mezi nejznámější kriminální případy posledních let. Po vynesení rozsudku se případ Nancy znovu dostal na titulní stránky médií po celém světě. Mnozí si kladli stejnou otázku. Jak je možné, že žena, která psala o vraždách a dokonce zveřejnila esej o tom, jak zabít vlastního manžela, skončila sama odsouzená za stejný čin? Právní odborníci ale upozorňovali, že samotný blogový příspěvek nebyl tím, co Nancy poslalo za mříže. Rozhodující byla kombinace všech nepřímých důkazů. Její pohyb v den vraždy, finanční motiv, nákupy součástí zbraně i další okolnosti, které podle poroty do sebe zapadaly. Případ zároveň znovu otevřel debatu o tom, jak velkou váhu mohou mít nepřímé důkazy u soudu. Zatímco jedni považují rozsudek za spravedlivý, druzí jsou přesvědčeni, že bez přímého důkazu by neměl být nikdo odsouzen za tak závažný čin. Ať už je váš názor jakýkoliv, jedno je jisté.
Smrt Daniela navždy změnila životy jeho rodiny, přátel i všech, kteří ho znali. A příběh ženy, která se živila psaním kriminálních případů, zůstává jedním z nejneobvyklejších případů moderní americké kriminalistiky. Dnes si Nancy odpykává svůj trest ve věznici v Oregonu. Přesto i po letech trvá na tom, že je nevinná. Zda se někdy objeví nový důkaz, který by celý případ změnil, není jasné. Do té doby ale zůstává verdikt soudu nezměněný. Myslíte si, že to Nancy udělala, nebo ne? Děkuji, že jste video sledovali až sem. Uvidíme se příště. Ahoj.